Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak prohlížím si příklady a vidím, že tam nejsou žádné závorky, ale vidím, že tam jsou, že tam je násobení a sčítání a odčítání. Takže, co má přednost v takovém příkladu? Násobení před odčítáním. A tady je dokonce dvoje násobení, takže já si ten první příklad opíšu, abych jasně viděl, jak mám počítat. Takže násobení má přednost, to je tohle a tohle. 10 x 9 rovná se 90, minus opíšu 2 x 9 rovná se 18, dopočítám 90, minus 18, minus 10 je 80, minus 8 72. 72. Tak, zkusím to ještě na tom druhém příkladu. 10 x 90 minus 20 x 9. Opět má násobení přednost, takže to je tohleto a tohleto. 10 x 90 násobení 10 připisujeme 0, rovná se 900, minus opisuji. 20x9, 9x2, 18, 0 k tomu 180, takže 900 minus 100 je 800 minus 80, 720. Tak, no, a já to můžu dopsat i sem. A tady už to nebudu tak rozepisovat, napíšu si dílčí výsledky. Takže tady je násobení a sčítání, takže tohle a tohle má přednost.

Tak a teď vy. Tohle a tohle má přednost. Takže 50 x 3 rovná se. Vynásobíme 0 k tomu. 150 plus 6 x 3. 18 a teď dohromady. 160. Jo, 8. Další. Vynásobíme, vynásobíme. Takže kolik je to tady? 150. Kolik je to tady? 180. A dáme to dohromady. Takže přičtěte, přečtě, nejdřív stovky a potom desítky. Počkám chvíli. Rovná se 330. Pro jistotu zkontrolujeme. Máme, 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 máme. Takže jsme si procvičili příklady, kde nejsou závorky, ale je tam násobení společně s odčítáním a se sčítáním a víme, že to násobení, a kdyby tam bylo dělení, tak by mělo také přednost před sčítáním a odčítáním.